Albatros uvádí. Jedničku máš, všechny předhoní, tohle auto závodní, tak jedem, Rory, cíl je náš. Rory, ať vítězíš, Rory, tvůj cíl je blíž, teď u startu Vulklein, všem je tu fajn, však pozor, Rory, útočit začínaj, jedem, Rory, cíl je blíž, Rory. Rory, závodní auto. Roryho první den. Na závodní dráze Stříbrná stopa byl rušný den. Boris a Marša připravovali všechno na zítřejší závod. Všechna auta v pořádku? Ano, všechna. A dokonale, Maršo. Vše je připraveno na zítřejší velký závod. Dobrá, tak pojedu domů. Musím jít před zítřkem brzo spát. Ahoj. Tak ahoj, Maršo. To byl den. Dobrá, asi už raději na noc zamknu. Ne. Brzdy. Nemůžu zastavit. No. To je dobrý, Rory. Co se stalo? Co se děje? Narazil jsem Borisy přímo uprostřed velkého závodu. Ne, nenarazil. Jenom si měl ošklivý sen. Já zítra nemůžu závodit. Já to pokazím. Přesně jako v tom snu. Ale nepokazíš, Rory. Poslouchej, co kdybych ti řekl pohádku? Pomohlo by ti to usnout? Ano, prosím tě. Dobrá, takže kde bych měl začít? Už vím. Tohle je klasika. Bylo, nebylo. Malé červené závodní autíčko přijelo na svůj první den do Stříbrné stopy a jeho jméno bylo Rory. Je to skvělé autíčko, pane karburátore. Ano, ale není přece ve stejné třídě jako můj Maxi. Jeď, Maxi, jeď! To je můj kluk. Tenhle Rory je ještě mladý, ale možná, že má potenciál. Vítej tedy na Stříbrné stopě, Rory. Já jsem pan karburátor. Vlastním tohle všechno, co tady vidíš. Ahoj, pane karburátore. Budu tě dnes sledovat, abych viděl, jak ti to jede. Pojď, Maršo. Neboj se, Rory, budeš moc dobrý. Kdybys cokoliv potřeboval, stačí zatroubit. Uvidíme se. Hezky tady teď počkej. Já ti ještě dojdu pro tvoje křídlo, dobře? Joho! No páni, nikdy nebudu schopný něčeho takového. Ale jasně, že taky budeš. Ach ne, to si nemyslím. Kdo pak jsi? Já jsem Sisi. Ty taky závodíš? Ale jistě, jdu na pár zkušebních kol. Ale přijdu se potom podívat, jak to jde tobě. Au revoir. Naschle. Přál bych si být opravdovým závodním autem. Ale, co pak se s tebou děje? Borisy, já asi nikdy nebudu opravdovým závodním autem. Poslouchej mě, Rory, všichni jsou nervózní ve svůj první den, ale neboj se, já tě do toho v mžiku dostanu. Jdeme. Vítej ve svém novém domově, Rory. Tak, a tady teď bude spát moje jednička. A kdo je tvoje jednička? No samozřejmě ty. Díky, Borisy. To je v pořádku. Tak jdeme, podíváme se na motor. To lechtá. Hele, Borisy, potřeboval bych doplnit olej, kdy už si konečně přestaneš hrát s tím motorem toho malého prcka. Poslyš, Maxi, měl bys radši Roryho přivítat. Nevím, proč. No, toho si nevšímej. Nechtěl ti ublížit. Dobrá, mělo by to být. Jsi připravený ho nastartovat, Rory? No, mě to zní dobře. Rory je dokonale vyladěný. Pché, mrňavý prcek. Ahoj, Rory. Ahoj, Sisi. Jak ses tu zabydlel?
Nemyslím, že sem patřím. Nejsem pravé závodní auto. Ale mně tak připadáš. Tak jdeme, ukážu ti stříbrnou stopu. Dobře. Tohle je Rusty. V něm bydlí Boris. Ahojky, ty musíš být Rory, ten nový přírůstek. Vyspával jsem se do krásy. Tak pojď. Hej! Tohle je startovní rošt. Je pro všechny závodní dráhy. A tam nahoře? To je komentátorská věž. A teď ti ukážu, co tě vlastně čeká. Závodíme. Tak pojď, chyť mě. Jen to zkus. No tak, Rory. Chyť mě, máš klus. Mám tě. Já tě mám. To je ono. A sprintem. Jo, to znám. Na to kolovám. Chyť mě. Máš to mi. Neměla jsi to chtít. Zkus mě. Teď dohoni. Nejsi moc pozadu. Mám tě. Tak si jeď. Dáme si závod teď. Uvidím, co zvládneš. Vítězíš či padneš. Pravý závod to není šprým. Já vím, že to zvládnu. Vstanu zas, když padnu. Nevzdám se, to jistě vím. Chyť mě, tak to zkus. Chyť mě, zas už máš zkus. Tak si dej. Mám tě. Já tě mám. A sprintem. Jo, to znám. Závod nevzdám. Tak dobrá. Teď pojedeme poslední cvičné kolo, abych slyšel vaše motory. Raz, dva, tři, čtyři, pět, start! No páni, krása, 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 krása. Jeď, Rory, synku, ukaž jim, jak se to dělá. Jeď, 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 frajere, do toho! Jsem na tebe hrdý, ujeď jim! Dobrá práce, jeď do toho, Rory! Byli jste všichni dobří, skvělý závod. Dobrá jo, páni, to byl výkon. Pojď sem, ty moje sluníčko. Dokázal jsi to, Rory. Byl jsi dneska nejrychlejším autem na dráze. Dobrá jasně, práce, Rory. Dobrá páni. Práce, dobrá práce. Bravissimo, Rory. No, nebylo to zlé, ale já jsem ještě nejel naplno, rozumíš? Páni. Takže nakonec můžu být opravdové závodní auto? Podívejme se, krásně nám usnul. Pohádka pomohla. Uvidíme se ráno, Rory. Dobrou noc, synku. Spí sladce. Dobré ráno, všichni. Připraveni na velký závod? Mamma mia, potřebuju zkontrolovat olej. Mám určitě hrozný nedostatek oleje. Chci olej, chci olej. Na okruhu. Vypuštěné pneumatiky. Nebudu moct vůbec klouzat v zatáčkách. Jsem si jistý, že dneska narazím do bariéry. Já to prostě vím, že narazím. Nebojte se všichni. Je v pořádku být nervózní. Možná bych vám mohl vyprávět příběh o jednom malém statečném červeném závodním autě. Rory pověděl ostatním, jak to zvládl při svém prvním dni na stříbrné stopě. Ostatní auta zapomněla na své obavy a začala se těšit na velký závod. Na českém znění spolupracovali Zuzana Hikišová, Tomáš Juřička, Svatopluk Šuler, Radka Stupková, Antonín Navrátil, Karel Gult, Carmen Kuchárová, Milan Duchek, Jan Morávek, Filip Maňhal a Dorota Donská. Pro Minimax vyrobilo studio Grant v roce 2008.